tady tenhle ten kus ježatého železa, on byl tažen řetězem nahoru, dolů a celé zařízení nepřetržitě tlačili na píli hydraulické válce. Jak jste šli kolem té nízké části, mohli jste si všimnout, jsou tam dva takové válce nainstalovány. Díky tomuto přítlaku nám ten pluh z toho pilíře uhelného hodloval uhelnou třísku, maximálně tak od 5 do 10 cm, no a jak postupně vyhobloval celých 80 cm, to je délka této ocelové stropnice, tak na ty tahy přivěsily se další stropnice, postavily se nové stojky za dopravní, poslední stojko zadní se vyplenilo a měli jsme ukončen pluhový dobývací cyklus. Bylo vyjeto, přeloženo, zabudováno, vypleněno a vesele se mohlo oblovat dále. Takže celá technologie je maximálně jednoduchá a když je všechno v pořádku, jede to nepřetržitě od počátku do konce směny. Takže tolik zase k tomuto zařízení, pojďte zase kousíček do uličky, já vám to na chviličku pustím.